1. srpna 2017. Klid před bouří, klid před bouří. Jak nám to tu krásně zraje, svítí sluníčko. Okurečky moje jsou uvařeny, ani žádný nevidím. Už jsem je oškubal všecky. Nějaká tam je. To patří k tomu. Rajčátka. Už červenají. Ty okurky, to je katastrofa. 35 stupňů uvařený. Slunečnice s nima mele, už se mě jedna zlomila. Tady bude tsunami za chvíli. A ještě tu moji úrodu. Dokument fáze 1. A půlníky ani nedutají. Sami ne. Same. Samečku. Je to jak v Dallasu. A jeden. Jeden. Už to začíná. Už to začíná. To je malá vlna. Tomu říkáš nějaký tsunami? Co? To je tsunami? No. Jak tam skočím za vama? Martine, teď tam vlezu a uvidíš to tsunami. No? Teď uvidíš tsunami, jak tam vlezu. Myslím, já teď myslím, že jenom to... To je, a tak to vidíš tady. Tak je. Nebudete stříkat? Už nemůže. Jak na koňovi. Ups.